22. 22. 22. 22. 22. Легкая беседа 3. Konverzace 3. Konverzace 3. Krátký rozhovor 3. Krátký rozhovor 3. Вы kурите? Kouříte? Kouříte? Fajčíte? Fajčíte? Раньше, да. Dříve ano. Dříve ano. Niekedy som fajčil. Niekedy som fajčil. Но теперь я больше не курю. Ale teď už nekouřím. Ale teď už nekouřím. Ale teraz už nefajčím. Ale teraz už nefajčím. Вы не возражаете, если я закурю? Vadí vám, že kouřím? Vadí vám, že kouřím? Bude vám vadiť, ak budem fajčiť? Bude vám vadiť, ak budem fajčiť? Абсолютно нет. Ne, vůbec ne. Ne, vůbec ne. Vôbec nie. Vôbec nie. Мне это не помешает. To mi nevadí. To mi nevadí. Nevadí mi to. Nevadí mi to. Вы что-нибудь pijete? Dáte si něco k pití? Dáte si něco k pití? Prosíte si niečo na pitie? Prosíte si niečo na pitie? Коньяк. Dáte si koněk? Dáte si koněk? Koňak? Koňak? Нет, лучше пиво. Ne, raději pivo. Ne, raději pivo. Nie. Radšej pivo. Nie. Radšej pivo. Вы много путешествуете? Cestujete hodně? Cestujete hodně? Cestujete veľa? Cestujete veľa? Да, в большинстве случаев это деловые поездки. Ano, většinou jezdím na služební cesty. Ano, většinou jezdím na služební cesty. Áno. Väčšinou sú to služobné cesty. Áno. Väčšinou sú to služobné cesty. Но сейчас мы здесь в отпуске. Ale teď jsme na dovolené. Ale teď jsme na dovolené. Ale teraz sme tu na dovolenke. Ale teraz sme tu na dovolenke. Какая жара! To je ale vedro. To je ale vedro. To je ale horúčava. To je ale horúčava. Да, сегодня действительно жарко. Ano, dnes je opravdu horko. Ano, dnes je opravdu horko. Áno, dnes je skutočne veľmi horúco. Áno, dnes je skutočne veľmi horúco. Пойдем на балкон. Pojďme na balkón. Pojďme na balkón. Poďme na balkón. Poďme na balkón. Завтра здесь будет вечеринка. Zítra tady bude párty. Zítra tady bude párty. Zajtra tu bude párty. Zajtra tu bude párty. Вы тоже придете? Přijdete také? Přijdete také? Prídete tiež? Prídete tiež? Да, нас тоже пригласили. Ano, jsme také pozváni. Ano, jsme také pozváni. Áno, tiež sme pozvaní. Áno, tiež sme pozvaní.